Já třeba vnímám, tak je výsadba stromů podél silnic, mm -hmm. kdyby měl vlastně spolu nejlépe komunikovat i výbor životního prostředí a té dopravy, mm -hmm. protože těch stromů podél silnic podle mě ubývá a špatně se o ně pečuje. Mm -hmm. A vůbec celkově o stromy si špatně pečuje. A příkladem je toho moje obec, mm -hmm. kdy tam zbytečně vykáceli 80 leté hlohy, aby mm -hmm. bylo vidět na multifunkční hřiště. My jsme se k tomu vyjádřili, že to nechceme. Sepsali jsme petici, podepsalo se 10% obyvatel naší Vraclavy. Přesně tak. S tím, že se podepsal i celý výbor pro životní prostředí, včetně s předsedou, ale i přesto vlastně to neprošlo. Takže co je mi nejvíc líto, takže. Současný předseda životního prostředí Koblížek vlastně nechal ty stromy pokácet, i mm. přesto, že všichni jsme řekli, že to takhle nechcem a že bychom naopak chtěli, aby prořezali staré větve a aby mm. to tam bylo hezký. Jasně. A já si myslím, že právě celkově tihleti lidi, kteří jsou v životním prostředí, mají chránit každý strom, každýho jeho živočicha a ne je prostě pokácet.